Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blue his house with the blue. Sekl se mi obraz, to je. On se mi fakt sekl obraz. Ahoj kluky, mě znáte, já jsem Gimka a já vás vítám u nové série Alien vs. Predator 2 a je tady se mnou Trogi. Nazdar. A my už asi se pokoušíme tuhle sérii první díl natočit po několikráté, ale vždycky mi blbnul zvuk, nebo se mi video rozstříhalo na půl milionu kousků. No nic. Nebo se nám nenačetli zatracené servery. A co chceš dělat? A co chceš dělat? Mě se načetli. No, výborně, můžeš mi dávat IPčka. Okej, ale... No, už se mi tež načetl, dobré. Takže pojď na Survivor All Maps. Survival TBCC, and Maps. Nebo TBBC, no, TBBC. TBBC, jo? Okay. Jo, okay. Já tam jdu. Není tam žádný člověk, ale jako... No, ono se to rozjede, víš, jak jsme minule začínali. Jo. Yeah. No, v případě tohle video jste, bude rozdělené na dva party, takže pokud bude rozdělené na dva party, tak to tam teď Genka přidá, teď to tam bude přidané. A nebo se to pokusím pomocí Camtasia Studio nějak spojit. Jak už jsem říkala, nebo neříkala, nebo říkala, já nevím, tak se mi vždycky všechno posere, buď se mi to rozstříhá, nebo prostě mi to nenahraje zvuk. A kdyby mi to nenahrálo zvuk, tak by mě to pěkně nasralo. A nevím, na který mapě jsme. Jak už jsem ti to říkal, jo? Tam se dobrá mapa. Dobrá mi, pando. Někdo tam je? Jo, to jsem já, ty hňupe. Počkej, a my se nemůžeme zabít? Tak mě ti tohle odpovědí. Vidíš, už se to začíná rozjíždět. Cože? Jak? Pícer do tebe ještě střelil! Oh. Absolutně nemožlivé. Tak jo, je tady někdo? Neměl asi čas se podívat. Ok, ale tady nikdo není, takže jsme vyhráli. Tam je nahoře! Vidím ho, ty hňupé! A má raketomet. Já jsem debil. Bam, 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 mě nezničí, já jsem profesionál. Já jsem profesionál. Mě to zajímalo, tam... Aha, takhle ten vylez. My můžeme vlastně jako alieni, nebo abyste chápali tuhle hru. My jsme na začátku lidi. A prostě úplně do prdela mi tam se nevyleze. A poprvé vlastně... Pak. To zabil? Ne. Oh shit! Pomazlili jsme se s ním, víš? Aha, jasně. Ale ten raketomet by tu měl být zakázaný, tady není šance ho nějak porazit. Přesně. Za chvilku tady přijdem. Nevím, co jsem chtěla říct. Aby se vlastně tuhle mapu chápali, tak tady tahle mapa se jmenuje Survivor, což je v příkladu přežít nebo nějak tak. Pak, přeživší. No, přeživší. Ty krásno, já jsem vždycky tak těsně od něho. A... prostě na začátku vás je několik lidí, teda se tam budou připojené několik Gameko, lidí. Pojď za mnou. Počkej. A kde jsi? V té šachtě horní. A jak já mám vidět, kde je nějaká šachta? Pak. Co? No řekl bych, že teď už je to úplně jedno, protože já to hlavně nevidím. Aha, už vidím. No já jsem už tady do ní vlezl. Ale ten už je někde pryč. Ten už se někde schoval. Já jsem zase tu šachtu ztratila. Co někde schoval? Já tam je. Jo, ty hňupe.
se někde schoval, ale já nevím kaj. Okej, zase jsem spadla dolů. Srát, on se schovává. A můžeme jít? Kde může být? Nevím, ale slyším. Jako mimo, ty bys to taky měla trošičku komentovat, jo? Jenom aby tě to zajímalo. No nic, co jsem chtěla teda říct. A, vidím ho, vidím ho, vidím ho. Já taky, já taky. Tak jo, jdem na něho. Z který strany? Pak. Jo, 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 ne. Jo, jo, dala. No, vidíš to. Ale bys měla načnutí, bys to nedala. No, tak díky, že jsi udělal tak, aby měl pozornost na tebe. No, jasně, já jsem tam vlítl jak debil. Já jsem tak hlupý. Fak, ona na mě s tou hovadinou. To prdele. S napalmem by na mě šla, ani mi neublížila. Kom zmizel tak rychle? A tady jsem zemřela. Počkej, já si vezmu hlavu. Tak tam je. Ahoj! Vidím tě, ty hňupé, myslíš si, že nemá šanci. Myslíš si, že přes tu mřížku něco prostřelí? Odpalocuj, satané, kurde. Zmiz, satané. Ty satanáši. To není fér. Jinak tahle hra, jako tohle hru hraje hodně lidí, když to je docela dost stará hra. To je kurevsky stará hra. Kam tak rychle mizíš? No já nevím, je to taky druhý typek jako jo? Aby si věděla. Jak druhý typek? Je nás tu víc. Nemusíš jít furt po mně. No a to je snad moje věc, po kom jdu. Jasně, furt jdi po mně, to pomůže. Ano. No, každopádně, jak jsi si asi mohli všimnout, tahle stará je velice stará a já se obávám, že pokud všechno něco nepůjde dobře, tak asi pár vystřihneme, vy ho neuvidíte. Já jsem tady. Počkej, dole. No, se odpojil. Jo, vidím, že jsi tam dole, ty hňupe. Jo, no nevím, je zpátky. Bav, jsem pod tebou. Tak se předveď, no. Ukáž svůj prdel. Mám pro tebe překvápko. Překvápko, bičis! Já tě nesnáším. Já jsem se tam odklikla mikrofon, takže by mi to mikrofon měl snímat. Ale to si nečekala, co? To si nečekala. A tady tenhle debil umí tak geniálně komentovat, že to člověka dokáže nasrat. Ty hajzle! Jo, někoho se simula. Jo! Koho? Ne. Jo! Zatrapě dělkám s miniganem, nejsem schopen si to tady dát. No tak to už hodně lámím. To teda lámíš, kámo. Jo, tady jsem tě zabila, ok. No to si přišla brzo, ti řeknu. Počkej, tvoji hlavu ještě chci. Aha, ty jsi z hlavu vzal. Ne. Je tady ještě někdo? Jo, ne. Tak když to neskončilo a všichni tři jsme alieni. Počkej. To jo, být dva, je tady ještě jeden. Jaký no name Johnson. Jo, jsou tu dva no name. Parchanti. Hajzlové. Tam je, mamo! Si... Jo, já jsem ho viděl, ty hňupe, ty mě zabil! To zabil mě, ty jsi hňup. O, jestli by se vám tahle série hodně líbila... Tam není šance, on má raketák. Jestli by se vám tahle série hodně líbila, tak bych ji možná mohla nahradit... Jemu musí dojít ty zatracený náboje v raketometu, jinak ho nikdy nemám šanci porazit. Jestli se vám tahle série bude... Ticho! Jestli se vám tahle série bude hodně líbit, tak...
Ji můžu nahrát. Mám ho. Nekecej, to je druhej. Ten teď přišel, chudák. Ten tu ještě není, ty hňupe. On tu ještě není, ty ujetu. Jo, zabil jsem ho. Ne, zabil jsem ho já. Dokážeš... A dokážeš let's playerovi zničit... Zničit šanci. Že někoho zabil. A zabila jsem tebe. Nezabila jsem mě. Jo, tebe jsem přece zabila. Jo, jasně. Kde ten sapo? No to bylo nefér, ona za mě někud vyskočila. A jako to nikdo neviděl, no. No name, no jo. Name zabil no, no name. A King se odpojil. A někdo odešel. Odešel. Je špatná, že odešel. Okay, začíná, ale mám brz... Nekecej. Tak jo, jdem na to. Bitches. Wow, cože? Kurva, to bylo rychle. Fakt co? On tě zabil. Jo, jasně, protože no name se odpojil ten hajzl. Takže jsme tu jenom tři, kurva. A on se připojí, protože já si myslím, že má no name něco společného s no namem. Ne, to tím myslím asi automaticky bude házet no name jména. My tě tady vidíme, ne? A ty úplně se tam někde skáčeš. I'm gonna find you. Tak to okay, bylo dobrý. I found okay, you. Kámo, ty sleduj tamto stranu, já budu sledovat tamto stranu. Jste teda dobří profesionálové, vám řeknu. Dobří profesionálové. Pak. Jdu vždycky nebezpečné. No to utíkáš, co teď utíkáš? Oh, dobře ty! Proti bomba, nemáš konce. Ne, dobře jo. Ty! Ne. No name zabil, no name. Urve. Urve. Ale hej, to ne. Prej, co to je za smích? Bylo my jsme proti ihihihihi. Okolí 20 metrů se nikdo nenachází a kurva, už je tu někdo. Wow, vy jste všichni tři! Že co? Přijdou ke mně! Oh, Ježiši, matla se připojila, teď mi to tady bliká na obrazovku. Tak ho pozvi. Chci to zahrát s náma. Zemřel už někdo? Nevím, a nechci to vědět. Toho prdele. Já vám teda řeknu, že s váma hrát to je za trest. Jsi se mnou. Ale jasně. Jsme teda plfy hráči, teda vám řekl. Kurva! Zajmuli tě? Ne, já se tady jenom tak procházím ty hňupe. Debile, parchante, já už nevím, co ti mám prostě říct. Tadadamdam. Tadadamdam, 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 tadadamdam. Jako já vás tu všechny zlikviduju úplně bez problému. Tady vám nepotřebuju žádnou svobodu. Hlavně nic super zbraně. No name has been killed there. Jinak jsem si zase nezapla stopky, takže jsem zase v prvi. Já si normálně stáhnu tu pípačku a budu si všechny prostě slova vypípávat. Pále, ještě se přizabiju já sám. Kdo mě killnu?
To je nějaký cheater, ne? Já nevím. Wow, to bylo rychlý, to já řeknu. To by se ti líbilo! Ano, líbilo, ani jsem neviděla kvůli tebe. A dnes videa zažvá! Pardon. Si líbilo jít takhle po mně. Omluvám se divákům, kteří se lekli. Urde, já bych tady bojoval s pitomou napalmkou proti ní a zatím se ona... Myslím, že mám svoji napalmu. Oh, fuck! Fuck, dík. Já se nevzdám! Ok, on to neřve, diváci se lekaj. Neřve. Já mám jméno. Mám jiné jméno. Okay, Trogisku. Ne, prostě Trogi. Problém. Fuck you. Měli by ty minigany sakra zakázat. Minigany. Čekal jsem minigany, ty blbe. Kriple. Shit, alien. To se nikoho už sejmula? Já nevím. Nebo říkali jako, že ty jsi shit. Parchante. Fuck you then! Kdybych se chtěla otočit, možná, že bych cípl. Ale nestí. Kde je? Aha, on je nahoře ten parchant. Tak, neberte mi ty náboje, stupid alien. To není žádná hra. Jak to tu někdo takhle slámí? Zvlášť když já mám celou dobu prst na spoušti a neustále si tu svůj kulometr roztáčím. Bože, nešla jsem po tobě, tak proč mě zabíjíš? Protože je jistota tě zabít. Se vždycky vyplatí. A ještě štěstí, že jsem to tak udělal, budu mi pomalu dokázat náboje. Bože, po mě sakra střílíš kulometem, kulometem. Honzo, Tratrogi. No. Prosím tě, polož ten kulomet, měli by ho tady zakázat. To by se ti líbilo? Ano, líbilo, proč mě nezabiješ normální pistolkou? Protože na to jsem moc velký srap. Vidíte, právě přiznal, že je to srap. A myslím si, že kdyby to plné život dala na střímer. Bože, pořád jenom tak, ten to. Minigun a ten raketomet. Prej se máte nechat zabít. Teda aspoň myslím, že to říkal, já angličtinu totálně lamím. Tady jsem až dobrý, by si měla zemřít ty. Fuck you! Udržela jsem ti? Jo. To snad není možný, já nikdy nekilnu. Ty jo, to bude záživnej let's play. To bude. Fly. Když nikoho nekilnu. O! To jak se stalo? Oni se už zabili radši sami. Fajně. No. Začíná se to tady rozjíždět. Rozjíždět se to začíná. Rozjíždět se to začíná. Fakt, ty vole, kolik vás tu je? Na to si zvykneš. Ježíši! Jsem tu sám! Troll? Jo! Kur! Tohle kolo bylo nejdelší, co jsem kdy zažila a to jenom kvůli mně, protože jsem lamička
A tenhle díl asi zase pojmenuju Lamím to jako Counter-Strike, protože to opravdu lamím. Ok, prosím, asi spawnu tam, kde jsem vždycky spawnu. Ty vole, proč tady slyším zase minigun? Protože já mám minigun! Pojď si pro mě! Kdybych tě viděl, tak bych si pro tebe... Fakt, cože, to mi došly náboje, či co? Tak kde jsi, já tě nevidím. Jo, my už se nemáme killovat, jo! My máme jít pomoct tomhle! Roztáčej ten kulomet, zapracejmej! Roztáčej ho! Kokos. Kráso! Já než ten... Než já si ten kulomet vždycky roztačím někde, a připravím někde, se na to. No dobrý, to ale nevím, kde to byl. No tam nahoře nám pomáhají asi. Díky, chlapi. No dobrá, tady už ještě bych asi ne. První díl ukončil a nechal ještě bych tohle to bude poslední kolo a pak bych ještě ukončila. Protože vím, že se zase v tomhle díle něco posede. Tohle chodbou do poprvé, co to ty je? Já nevím, proč jsou ty věci pro predátory, když predátorem být nemůže. No, nevím. Jako já tady furt koním z rozdeči u kulometem a... O, fajně. Mám nějakou super zbraň. Co? Jakou? Asi jo. Sniperu? Ready na každého. Teď kdybych našla minigun, což vím kde je, tak bych fajně tady všechny pokýlila, protože mám 500 000 nábojů do minigunu. Pozor, někde je. Ten chlapek už střílí do aut automaticky do rohu, tady tu ten hůb. Tohle jsem já. To nejseš ty tohle. Jo, to jsi ty hňupe. Kdyby někdo nevěděl, na to, tady se jmenuje Phantom Fixík, protože... protože prostě tramvaj. Protože tramvaj. Pozor. Moje hláška. Pága, mě se teď zrovna zastavil kulomet. Pozor. Nejsem lama. Fuck. Já to neslám, nezlamím. Já pojedu až do konce. Zase budu poslední a budu to úplně nejvíc skýlit. Jasně. Dělej kámo, je nahoře, je nahoře. Nekecej, fakt? Ne, no, pokoušně se nezvrky tak kvůli ty dupe. Fakt, fakt. Ne. Nekřič. Kolikrát ti to musím říkat, chudaci. Chápeš to, já vezmu novou zbraň, ono mi to na to přeřadí a můj ready kulomet už nebyl ready, proto jste mě killili. Já jsme prostě svině. Svině se poznaj. Kde je ten poslední? Já ho vidím, ale jako já, on to mě asi zabije. Dobrý. Aha, to byl ten CV, co? A teď kde je ten poslední? Ha, hlavička, hlavička. Doufám, že jste mu nevzali hlavu. Ne. Ty nejseš pred alien. Asa? Však já, oj. To ty mi jedná, ale... Ty jsi runner, ne pred alien. Nabiješ. Ty jo, kde je ta lama poslední? Proč mi říkáš lama, kde je poslední? Určitě někde kempí. No nic, takže já bych tenhle díl ukončila. Doufám, že se vám líbil. Zanechte... držu bu. Zanechte like,
koment, jestli u mě ještě nemáte odběr, tak odběr. A já se s vámi loučím a ahoj kolky, mě a znáte, já jsem Gameka. A tohle je taková mini informačka o mě, protože samozřejmě víte, že vlastně už informačku natáčel. Takže bych chtěla říct jenom o takovýchhle...